Dobrý den. Máte své úspory dlouhodobě uložené v bance? Pokud ano, pravděpodobně netušíte, jakou rychlostí tyto peníze ztrácí svoji hodnotu. V tomto videu si ukážeme, co se stane, když je tam necháte ležet příliš dlouho. Pojďme se podívat na to, jak dopadla reálná hodnota investice 100 000, pokud jste investovali po dobu 20 let na americkém kapitálovém trhu v období od roku 1925 do roku 2022, tedy za posledních téměř 100 let. Pokud jste investovali do peněžního trhu, nebo jste investovali do dluhopisů, nebo jste investovali do akcií. Podíváme se, jak to dopadlo, pokud jste trefili nejhorší období v té kategorii, to znamená nejhorších 20 let. Jak to dopadlo, když jsme trefili průměrných 20 let? A jak to dopadlo, když jste trefili nejlepších 20 let u daného aktiva? Takže buď peněžního trhu, představte si například spořící účet, dluhopisů nebo akcií. Pokud jste trefili nejhorších 20 let u peněžního trhu, zase představte si pro srovnání spořící účet, tak vaše peníze ztratily na hodnotě téměř 50%. To znamená, že reálná hodnota vašich 100 000 je téměř o 50% menší. Když se peněžní trh choval průměrně, tak zhruba pokryl inflaci. No a když jste trefili nejlepší 20leté období pro peněžní trh, to znamená, že byly vysoké úrokové sazby a inflace byla nízká, tak se vám podařilo vašich 100 000 historicky téměř zdvojnásobit. U dluhopisů je to tak, že když jste trefili nejhorší období, tak jste reálně prodělali zhruba 20%. Když jste trefili průměrné období, tak jste vydělali zhruba 1,5 násobek. A když jste trefili nejlepší dluhopisové období, tak jste měli téměř 2,5 násobek vaší původní investice. Pokud se podíváme na akcie, tak když jste na 20 letech trefili nejhorší období, reálně jste měli téměř 20% zisk. Když jste trefili jenom průměrné akciové období, tak se hodnota vašich investovaných 100 000 téměř zčtyřnásobila. No a když jste trefili nejlepší období, tak se vašich 100 000 téměř z12násobilo. Nejen tuto, ale i další oblasti řeší komplexní služba Privátní finanční audit. Klikněte na tlačítko pod videem a dozvíte se více.